Dej na levý straně, nějaká kurva! Jo, jdeš. Mami! Erichu, proběh někdo. Peťo, krej mě, jo? Já půjdu. Někdo přivíhá pejna. Chci, že to znám, než tam do těch koletů. Ne. Tam si jo. Tam jo. Když nebudeš kryt, tak možná jo. Tak já jdu jo. Tady si. Kryj mě. Ten kdo nemá na celé kuličky. Kurva, vole. Chceš to zasít? Ne. Já nevím, jak to zastavit, vole. Tak jo. To je kreju, vole. Jsem to neto. Musel zatočit hodně, vole. Budem tam. Ty pičo! Pojď, vole. To prolítlo dobře, mám? Ne. Já nemám šanci, bo. Já nemám šanci, bo. Čum mě to tady lítá nad hlavou, ty bo. Prostě to palte teďka. Nebejte se škatulata, tady je přímo přede mnou, tady stojí, tady sedí, teď na mě chtěl vystřelit. Já na ně namířím tu kameru, ať má, proč střílet. Jasně vedle. Dobře. Pojďte, pojďte, pojď, pojď, tady máš překážku, dělej, rychle utíkej. Ale pojďte dopředu, trochu se hejbejte, kurva. Oči, pojďte ale. A pojď, další překážka, dělej, hop, jeden ho kreje, druhý utíká. Dobrý den! To je špatnej tým. Vymlátili jste to. Co? Vymlátili jste to. Jo, ale tyhle tam nikdo není. Já tam běžím. Oni stojí. Všichni naši stáli a koukali. Já jsem měl baráku, já dostal dva ty vole. Jdem do toho, že tady. Otrefil jsi mě, no. Jak,
Já vůbec nevím, jak se s tím zachází, jako. Furt to svítí. Furt to svítí. Chvilku to podržíš.